Takže dámy a pánové, vážení hokejoví fandové, přichází kapitán Venta Skuhravý! Víťa Bílek, Ondra Němec, David Kukra, Marek Jelenovský, Vojta Polák, Jarda Kristek, Zdeněk Vejnera, Venta Baňouček, Michal Dobroň, Pavel Knižický, Jirka Hanzlík, Pepa Řezníček, Petr Mudrov, postupujte dál do vozu. Lukáš Pech, Franta Skladaný, Milan Procházka, víc to je málo! Ještě víc! A ještě víc! To jsou správní moderátoři! Roman Prošek, Neslyším! Tomáš Brňák, Tam baduje Honza Košťál! co to je pořádně? Milan Kraf, Kuba Drov! není vidět. Nejvíc šouhá nahoru Petr! A další, pojďte, Míra Duben, Lukáš Vencata! Kuba Grov. Jsou to všichni o to, ty tam máš přehled. Jo, vypadá to, že jsou komplet. Takže vážení přátelé, vážení hokejoví fandové, Tohle je všichni ta Karlováci, parta. tohle je ta parta. Tohle... Děkuji.